máš kvalitní život. Můžu už? Pau, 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 pau. Já jsem Lukša, dle Hektora Pukša, je, to je má puška, záležím mu na kůlboriska 45, protože nábojů mám jen 5, a jako já, a už nevím co dál, protože já slovník špatný mám, ale nábojník dobrý mám, ale počkat, co to, to nedává smysl, ale já chci smysluplné texty, ale nevím jak, jenom říkám číčoviny a miluju samé bobky, ale vidím nové album Svíla Oshima. Ano, slyšíte správně, nové album už je za rohem, sice nějaké obna, ale nějaké bendry, které jste ještě neviděli, a dávejte pozor, abyste se z nějakých songů nepokakali, nebo i dokonce nepozvraceli. Hlavně texty, co si píšu sám, jsou bendry, ale ano, i o pičákovi občas, ale nechci si dát přes čas. A co teď, nějaké info? No, datum nevím. A s dalším infem o albu mám zatím s opičákosem uletím. Ale jsem jak Batman, protože žena dívek se bojím. Proto radši uletím, opičko. Měl bych ještě něco říct? Ne, nic neříkej, nebo tě zabiju. Okej. Okay. Jsem argumentů Ne, drž hubu. No dobře, ale uklidíme se, okej? Okay? Nemluv takhle se mnou. Po práci na albu pracovaný, co? Jo. Ano, slyšíte správně. Nové album už je za rohem, sice nějaké hovna, ale nějaké bangry, které jste ještě neviděli, a dávejte pozor, aby se z nějakých songů nepokrkali, nebo i dokonce nepozvraceli. Hlavně texty, co si píšu sám, jsou bangry, ale ano, i o pičákovi občas, ale nechce si dát ani přes čas. Je to tak, naše nové album už je za rohem, když to chvíle mi vypadalo jako chaos, přinášíme vám zlost, kterou jste ještě nikdy neslyšeli, neberte to vážně, bo vám vybombardujeme lázně. Ale to je právě to kouzlo, co ti smouzlo. Možná každý track není originální, za to je možná k popukání. Stay tuned.